Třinec si odváží ze Zlína jeden bod, pane Varaďo. Předpokládám, že nejste spokojený s výsledkem, jak se zápas vyvíjel a proč jste podle vás dnes nestačili? Samozřejmě s výsledkem nejsem spokojen. Jo. Věřím, že je v nás víc. Dnes jsme na to utkání v některých pasážích hráli velmi dobře, vytvářeli jsme si hodně příležitostí a škoda, že jsme si nepomohli nějakou přesilovou hrou, kterých si myslím, že na to, že jsme hráli tady, tak bylo docela dost. A někdy to takhle je, jo, dneska nám to nepřálo, ale i určitě i tým vnímá, že ten náš výkon nebyl optimální v některých chvílích a je v nás určitě víc. Zmínil jste početní výhody, když nabídnu práce v brankovišti, že jste třeba mohli jít více do branky. Souhlasíte? Mohli jsme střílet od modré čáry a dát gól od modré, jo, takže určitě jsme to mohli takhle udělat, ale hráči vyhodnotili situace na ledě tak, jak vyhodnotili, některé šance tam byly, ale nepropadli jsme to. Velké šance jste měli v závěru základní hrací doby. Co tam chybělo, protože Zlín několikrát musel až na krev vyhazovat na icingy? No, docela to tam čistil Zlín před vlastní bránou, jak to tam někde leželo, tak prostě to odpálili pryč, nebo nás skočili, takže hráči nemohli to tam dopravit nebo dostat se k dorážce a v té urputnosti nás dneska přehráli. Od zítřka Extraliga se bude hrát před maximálně 1000 diváků. Jak se na tohle opatření díváte a co si o tom myslíte? Já bych si přál, aby těch diváků jsme měli víc samozřejmě, ale situace je taková, jaká je a my to budeme respektovat. Nevím, jak se samozřejmě, já nemůžu mluvit za klub, za majitele klubu, jak to oni cítí, ale určitě my jako realizační tým a hráči potřebujeme fanoušky a věříme, že a přáli bychom si, aby chodili na naše utkání.